Takže čau, vítá vás Gameska TV u dalšího videa, tutoriálu, jak vlastně si zprovoznit GTA San Andreas Multiplayer. GTAčko, to snad doufám, že máte a já teďka už budu jenom vám ukážu, jak stáhnout SAMP, sám o sobě a klienta, který jsou různé klienty a vám ukážu, jak si stáhnout klienta právě, který se přezdívá 03z. Tak jdeme na to. Jdeme, promiňte, to je fail. Tak, jdeme tady takhle na stránku, kterou jsem pro vás vyrobil. Tohle je SAMP, který si tady můžete stáhnout a budete mít normální SAMP. A potom jsem tady pro vás ještě připravil toho klienta 03z. Jak se můžete podívat, klienta 03z. A až tohle všechno budete mít, tak si to otevřeme. Já to mám tady ve složce. Tohle si normálně na to dáte dvojklik. No, otevřete si to. Ano. Sorry, že Browse, vy to máte tam, ale já to mám na ploše, vy si to nechte tak. Install. Dáte tady normálně ignorovat, když vám tohle naskočí, klidně i víckrát vám to tam může naskočit, ale prostě dáte ignorovat. No, finish, je to. A potom si zapnete ten SAMP. Tak, já už tady mám svoje servery, vy normálně můžete jít přes internet nebo host a můžete si tady vybrat nějaký server a hrát. A tohle by bylo ode mě všechno. Jestli se vám video líbilo, dejte like. Jestli se vám video nelíbilo, dejte palec dolů. A já se s váma loučím a uvidíme se u dalšího videa. Čau.